Trápí vás nějaké zdravotní problémy, to vůbec nevadí, pojďte k doktorovi. Tu máte kartičku, jsem doktor Vechren, vášnivý sběratel mozku a žeber. Jsem fakt multitalentovaný člověk, jsem doktor a chirurg a ty seš má v oběť. Operuju chudé, mám i vlastní firmu, lehni si tady a srdce ti vyrvu. Rozřezávám břicha, hrudníky a hrdla a oční bulva, tam patří má kudla. Pojď na operaci nemocného srdce, uspím tě a hrabu si do poklopce. Vyhoním si na tvý bezvládný tělo, mám chuť sníst mozek, už řežu ti čelo. Prstím ti míchu a šukám ti cortex, ty si teď brain dead a já dělám brain sex. Jícen vytáhnu skrz trávící trakty, umře pacient a přijde hned další. Přijdete na operaci žlučníku a odejdete s dírou v konečníku. Žaludek nafukuju jak balónek, játra mačkám, žužlám výběžek, do střeva udělám z obou stran díry a provleču nimi svý ruce a pínis. Mozky tu pojídám a krev tu piju, bez rvaní pera do tračníku si to neužiju. Rozkousnu slinivku, vyrvu ti jazyk, jsem doktorem 5 let a stihl jsem 100 lidí zabít.